Zdravím a vítám vás u dnešního videa. Nejprve bych chtěl poděkovat patronům ze Startovače, jejichž jména můžete vidět na obrazovce. Pokud byste chtěli také kanál podpořit finančně, podívejte se do popisku videa, kde najdete všechny potřebné odkazy. Zdravím a vítám vás všechny u dnešního přenosu. Stále se trvávám na palubě lodi, o níž jsem se zmínil minule. A při sledování povzbudivých přenosů s Lordem Solarem Leontem jako hlavní hvězdou mne napadlo, že bychom se mohli podívat na jednoho z předchozích držitelů tohoto titulu. Jedná se o jedince ještě mnohem legendárnějšího než Leontus, i když to by se mohlo časem změnit. A mám-li být upřímný, toto téma mi ještě o něco dříve navrhl jeden z mých štědrých patronů a tento přenos je tím pádem věnován jemu, jednomu z hrdinů lidstva, o nich se tak často nemluví. Dnes si tedy povíme něco málo o životě, úspěších a smrti muže jménem Macharius, jenž se narodil roku 356 M41 na planetě Donia do rodiny místního guvernéra Lorda Pelly. V těch letech se Impérium teprve vzpamatovávalo z mnoha devastujících konfliktů a nikdo si nemohl být jistý tím, že prožije bezpečný život. To však mladému Machariovi vůbec nevadilo, spíše právě naopak. Velmi brzy vstoupil do gardy, ale s největší pravděpodobností nezačínal, vzhledem ke svému původu, na postu prostého řadového vojína, ale rovnou jako důstojník. Na kariérním žebříčku následně stoupal naprosto závratnou rychlostí a snad ještě před 25. rokem života dosáhl generálské hodnosti. Normálně by nás napadlo, že roli hrál protekcionismus ze strany jeho otce, ale v tom bychom se mýlili. Opravdu se jednalo o velmi dobrého velitele, dokonce tak dobrého, že si jej tehdejší Lord Solar, Philips, zvolil za svého zástupce. A dobře udělal. Když na Donii vypuklo roxanské povstání proti imperiální nadvládě, Philips se stal zajatcem těchto rebelů a byl to právě Macharius, kdo naplánoval a následně i provedl jeho záchranu. Mimo jiné pak také povstání zcela a naprosto potlačil. Lord Solar si uvědomil, že tento mladík má obrovský potenciál a tak jej nejen vzal sebou na další výpravy, ale rovnou jej oficiálně jmenoval i svým nástupcem. To by se nám mohlo zdát na první pohled jaksi zvláštní, ale takto vysoce postavení důstojníci mají relativně volnou ruku při výběru svých nástupců a tedy i při dalších rozhodnutích. V těch letech Macharius také potkal šestici mužů, kteří se později stali jeho nejbližšími přáteli a generály, jenž vedli jeho armády při té největší válce Machariova života. Jednalo se o Sejana, Borgena Krasa, Tarku, Ariena, Lysandra z Choripolí a Cyruse z Larentín. Roku 386 M41 Lord Philip spadl při jedné z mnoha souběžných imperiálních kampaní a Macharius tak okamžitě zaujal touto nešťastnou událostí uvolněné místo jednoho z nejvyšších důstojníků gardy. Když už o tom takto mluvíme, možná by bylo vhodné vysvětlit, kdo to Lord Solar vlastně je. A abychom se zbytečně nezdržovali v komplikovaném bludišti hodností a titulů, shrnu to opravdu jen velmi jednoduše. Jedná se o velitele imperiální gardy v tom nejprestižnějším segmentu, tedy segmentu Solar, odtud Lord Solar, který má k dispozici v podstatě tu největší aktivní imperiální armádu. Je to také v drtivé většině případů naprostý vojenský génius, jenž se může dostat už jen na jedno vyšší místo, než to jeho. Tím by byl Lord Militant, celkový pán gardy, a jeden z nejvyšších lordů Terry. Tak a teď zpět k Machariovi. Ten se nejprve musel vypravit do srdce Impéria na samotnou svatou Terru, kde byl oficiálně jmenován do úřadu. Samozřejmě vyrazil s armádou, již se mu podařilo sestavit ještě na Donii, které velela ona dříve zmiňovaná šestice schopných mužů. Macharius nikdy nevydržel velmi dlouho na místě, a nebylo tomu jinak ani po slavnostní inauguraci. Velmi rychle vyrazil do akce a dalo by se říct, že šňůrou bleskových a totálních vítězství na světech Land's End
Morbellum a Gelfresi 3 tento proces jaksi zakončil. V hlavě se mu však v těch dnech usadila myšlenka, která se mu měla nakonec stát osudnou. Roku 392 M41 se planeta Donia stala shromaždištěm pro naprosto neskutečné množství jednotek ze všech částí imperiální válečné mašinérie. Po povrchu kráčely bojové automatony Mechanika, Titány, regimenty gardy a účastnili se dokonce i Space Marines. Lord Macharius se totiž rozhodl, že povede tu největší a i tu nejúspěšnější křížovou výpravu od dob, kdy mezi lidmi kráčel císař sám. Společně s šesticí svých nejbližších velitelů naplánoval tažení směrem na galaktický západ skrze segmentum Pacificus, kde se nacházelo množství buď stále ještě nezabraných, nebo vzbouřených teritorií, což Lord Solar hodlal napravit. Nikdo se přeci nebude vzpírat imperiální moci. První bitva takzvané Machariovy křížové výpravy se pak odehrála na světech systému Karsk, kde se rozmáhal kult Anděla ohně. Členové tohoto kultu tvrdili, nebo si to alespoň mysleli, že jsou v kontaktu s Andělem ohně, což prý byl posel samotného pána lidstva. Postupně se jim podařilo tak zesílit, že zlikvidovali několik planetárních guvernérů a na jejich místa dosadili kruté a represivní vládce, nutící všechny, aby se jim podvolili. Kdo tak neučinil, bez ohledu na důvod, se následně ocitl v kleci a byl před zraky všech upálen. O sebesilnější kult by se jednalo, proti tak obrovské síle, jako byla nová křížová výprava, by však zkrátka neměl nejmenší šanci. Kultisté začínali postupně panikařit a dovolávat se onoho anděla, ale nikdo na jejich prosby nereagoval. Tedy nikdo nereagoval až do doby, než se jim podařilo otevřít warpový portál, přičemž vyšla najevo pravda o tomto kultu. Ve skutečnosti se jednalo o spolek uctívačů Zínče, boha změn a pána osudu, jak si rád říká. A císař s tím opravdu neměl vůbec nic společného. Válečníkům impéria se však podařilo všechna warpová monstra zahnat zpět, kam patří, a očistit systém Karsk. Celé tažení se sestávalo z mnoha různých menších kampaní, ale my si přiblížíme jen ty opravdu nejdůležitější, neboť probrat detailně 7 let neustálých bojů by nám zabralo opravdu velmi, velmi dlouho. Roku 392 M41, tedy velmi brzy po skončení konfliktu v systému Karsk, se vypravil Macharius osobně na úlový svět Persepolis, kterému se podařilo navázat kontakt s širším impériem po víc jak 5000 letech ticha. Při bojích na Gedrozijských pouštích se podařilo Machariovi nalézt prastarou hrobku muže jménem Tulak Indihona, když pak navštívil a v níž také našel přilbu tohoto dávno mrtvého cestovatele. A přesně z toho důvodu došel Macharius k závěru, že Tulak ji už nebude potřebovat a zabavil ji pro sebe. Jeho zástupcem na tomto bojišti se stal generál Sejanus, jeden z nejvyšší šestice, o němž si teď něco málo také povíme. Říká se, že Sejanus, rusovlasý obrz nesmírně silným hlasem, operoval jako Machariova pravá ruka a nikdy nespochybnil velitelovy metody. V poli vedly jednotky Mordianů a je tedy možné, že sám původem Mordian byl. Jeho nejslavnější chvíle však měla teprve přijít a velmi brzy si o ní také povíme. Následujícího roku se odehrála kampaň, která sama o sobě zase až tak zajímavá nebyla. Avšak v jejím průběhu se odehrálo cosi vskutku velmi podivného. Při bojích na planetě Zaga 4, kde se imperiální síly potýkaly s heretickými Astartes, zasekl se lordu Machariovi v hrudníku bolt z nepřátelské zbraně, avšak nedetonoval. Členové kapituly Confessors, kteří jej doprovázeli, toto prohlásili za zázrak a známku toho, že císař výpravě sám žehná. Roku 365 se objevily imperiální síly pod vedením generála Ariena na planetě Thoth, kterou se jim definitivně podařilo obsadit až poté, co dorazili posily pod velením Lorda Solara.
Celý Thoth o něco dříve totiž zamořili heretici, uctívající ničivé mocnosti chaosu. A ty se nedá nikdy snadno porazit. Tato operace nám však dává příležitost povědět si něco více o dalším z nejvyšší šestky, právě Arienovi. Na první pohled nevypadal zrovna přívětivě a často ani moc upraveně. Jednalo se totiž o jakéhosi náboženského fanatika, o němž si někteří podřízení mysleli, že je naprostý blázen a radili lordu Machariovi, aby se jej zbavil, dokud je ještě čas. Ten však Ariena stále považoval za přítele a něco takového odmítl a nepřesvědčilo jej ani to, že na Gamaře 12 nechal tento blázen popravit milion dětí, které považoval za heretiky. No a poslední z takových zajímavějších kampaní se odehrála mezi lety 395 až 397 M41. Výpravě se podařilo narazit na vyspělou lidskou civilizaci obývající planetu Adrantis 5. Nejprve vyrazila do útoku vojska generála Borgena Krasa. Tento muž, víceméně stejně široký jako vysoký, byl známý mezi svými válečníky tím, že z kořisti po poraženém nepříteli si vždy vzal trochu víc, než by bylo vhodné. Díky jeho neustálým úspěchům mu to však procházelo. Tedy díky skoro neustálým úspěchům. V průběhu výpravy se zdálo, že Macharius se jaksi stahuje do pozadí a Krasus se pokusil situace využít. Místo politikaření však vložil důvěru v asasíny a lorda Solara se pokusil zabít. To vše se však stalo až poté, co se především díky Machariově pomoci podařilo konečně obsadit Adrantis 5. Po neúspěšném pokusu o atentát musel Krasus uprchnout a objevil se znovu až o něco později. V konečném důsledku bychom mohli křížovou výpravu jako takovou označit za nesmírně úspěšnou. V prvním roce si imperiální síly podrobili na 100 světů, v průběhu roku druhého dokonce téměř 300 a v následujících 5 letech na 700 dalších. Zisky tedy tvořily přibližně 1000 světů, což je v skutku obdivuhodné. Když se bojiště uklidnila a vojáci opět vyrazili mezi hvězdy, objevila se vojska, respektive tedy spíše armády, kazatelů, misionářů a inkvizitorů, kteří přinášeli osvícení, alespoň v jejich očích, a posilovali kontrolu nad nově získanými územími. Po 7 letech tvrdých bojů se Machariovy armády zastavily nedaleko regionu Halo Zone, na samém západě segmenta. Tato oblast byla známá především tím, že světlo Astronomikanu zde v podstatě nedosahovalo a imperiální navigátoři tak neměli žádný výchozí bod, podle něhož by se mohli ve varpu orientovat. O tomto faktu věděl snad každý člen výpravy a nikomu se nechtělo operovat bez uklidňujícího císařova světla za zády, a tak všichni prosili lorda Solara, aby ještě zvážil své plány a nevstupoval do Halo Zone. Neměl přeci nejmenší tušení, co by se tam mohlo skrývat, a s takto stíženou navigací by bylo o to horší se stahovat v případě nouze. Co víc, na vojáky dolehla prostá lidská únava. 7 let neustálých, byť vítězných bojů, se na člověku podepíše sebedrsnější a tvrdší je. A když k tomu přičteme ještě to, že průzkumné týmy vracející se z Halo Zone hlásily existenci podivných hvězd a celých systémů obývaných duchy, není se čemu divit, že Machariova vojska zkrátka odmítla postupovat dál. Když se Lord Solar dozvěděl, že jeho odvážní vojáci mají strach, rozzuřil se a zamkl se ve své kajutě, kde následně vypil blíže neurčené, avšak poměrně značné množství alkoholu. Když se konečně vypotácel, stále ještě částečně pod vlivem, přikázal otočit výpravu a vrátit se zpátky. Všichni kolem jej sice oslavovali a uctívali jako hrdinu, ale to jej vůbec nezajímalo. Z hrdiného, neohroženého generála se stala lidská troska. Celý život snil o tom, že pro slávu císaře získá celou galaxii a ještě mnohem více. Ale zdánlivá slabost jeho mužů tyto sny roztříštila. Uvědomil si, že nikdy nebude schopen získat to, po čem toužil, neboť do určitých míst se zkrátka nikdy nedokáže dostat. Říká se, že takto zničený lord Solar Macharius
Následně zemřel na planetě Jucha na jakousi džunglovou horečku. Ale skutečnost se od této verze poměrně lišila. Ještě předtím, než se Machariova křížová výprava zastavila téměř na kraji galaxie, musela se potýkat s povstáním na planetě Loki, kde se usadil generál Richter, chráněnec Lorda Solara, který následně zradil Impérium. Macharius osobně se vypravil na Loki, aby situaci vyřešil, ale ze zamýšlené rychlé likvidace rebelů se stala dlouho se táhnoucí opotřebovávací válka, jen zahrnovala budování nekonečných zákopových linií, plynové útoky a problémy s transportem zásob a posil. Ty však z nějakého důvodu postihovaly především imperiální síly. Když k tomu přičteme fakt, že místní ekosystém byl extrémně znečištěný a tedy toxický pro kohokoliv bez dýchací masky, vidíme před sebou jedno z nejhorších představitelných bojišť. Richterova vojska, včetně generála samotného, také začala ustívat Nergla a na loajalistické síly začaly útočit také kultisté, šířící všelikeré různé smrtící nemoci. V průběhu bojů na Loki nedokázal Macharius nijak využít svůj slavný intelekt a strategické myšlení, což podlamovalo důvěru mužů v jeho schopnosti. Nejspíše se také jednalo o jednu z příčin toho, že se armády odmítly vydat do zóny Halo. Pokud by ve svého velitele bezmezně věřili, nejspíše by išli kamkoliv by jim přikázal. Vzhledem k těmto informacím je nám tedy jasné, že Macharius nejspíše nezemřel na nějakou prostou horečku, ale ve skutečnosti jeho zdraví vytrvale a trvale narušoval Nargle. Co víc, na planetě Jucha nezemřel na žádnou nemoc, ale ve skutečnosti se stal obětí imperiálního asasína, s nímž spolupracoval inkvizitor Hieronymus Drake. Proč se toto stalo, nám není známo a zbývá tak jen teoretizovat. Bál se snad inkvizitor, že by Nerglovy nákazy nějak obrátili Lorda Macharia na stranu chaosu? To už se, bohužel, nikdy nedozvíme. Velmi dobře však víme, co se stalo v měsících po Machariově smrti. O něch 6 generálů, kteří jej následovali již od počátku jeho kariéry, se mezi sebou nedokázalo dohodnout na správě teritorií získaných v průběhu křížové výpravy. Takové dohady samozřejmě nebyly vůbec zapotřebí, neboť správci jednotlivých světů se směli stát guvernéři odpovídající přímo Terře. Generálové s tím však nesouhlasili, tedy někteří. Pojďme se tedy jen velmi zběžně podívat na průběh této občanské války, jelikož mnoho informací se nám nedochovalo a není tedy možné mluvit o tomto konfliktu příliš obsáhle. O generálu Sejanovi, onom rusovlasem obru, víme, že zůstal loajální k Impériu a všemi dostupnými silami se pokoušel zachovat odkaz svého zesnulého přítele. O něco později jej administratum díky těmto snahám jmenovalo velitelem nově založeného macharianského sektoru. Život tohoto muže bychom však nemohli označit za právě šťastný. V průběhu občanské války ztratil mnoho vlastních dětí, včetně dcery Citeris, která se dostala až na hodnost plukovníka, avšak padla v boji. Na památku po ní pojmenoval jeden z jím spravovaných subsektorů. Říká se, že po smrti jej dokonce církev prohlásila za imperiálního svatého a je tedy možné, že dodnes svým způsobem chrání světy, o něž se kdysi dávno Lord Solar Macharius byl jako lev. Co se stalo s generálem Tarkou, nám na neštěstí není známo. Víme, že se války účastnil a pravděpodobně se postavil proti Impériu. Ale jak se mu dařilo a kdy padl, se v imperiálních archivech nalézt nepodařilo. Podobně je na tom i Lysander z Choripoli. O tom alespoň tedy víme, že po smrti Macharia její fungování Impéria natolik znechutilo, že se rozhodl bojovat proti lidské říši. Taktéž ale nevíme, jak jeho vojska postupovala a kdy byl jeho postup zastaven. Na druhou stranu Borgen Crassus, onen držitel několika brad navíc, si nikdy ani nepohrával s myšlenkou na zradu císaře a zůstal věrný Terře. V nastalém konfliktu se mu nejspíše dařilo opravdu velmi dobře, jelikož církev jej po smrti taktéž kanonizovala, tedy prohlásila za svatého. No a to není vše.
Když se v následujících letech podařilo imperiálním silám nalézt plány na těžký obrněný transportér, kdo si na vyšších místech se rozhodl tento stroj pojmenovat právě po tomto svatém. A tak tedy vznikl transportér Crassus, naprostý obr ve své kategorii. No a nakonec tu máme dva vůdce, z nich se stali zrádci. Mohli bychom tedy použít i výraz škůdci. Vůdce, škůdce. No, jdeme dál. Arjen, o něm jsme si již dříve řekli, že to byl náboženský fanatik, odmítl po Machariově smrti uposlechnout rozkazy z vyšších míst a rozhodl se očistit nově získané světy od potenciálních heretiků, mutantů a podobně. Se svou armádou vyrazil na do té doby nevídanou čistku a masakroval všechny, o nich si myslel, že dostatečně nevěřili v pána lidstva. Nakonec jej však loajalistické síly zastavili. Na takovéto jedince se ve většině případů zapomíná. Přeci nebudeme živit vzpomínky na zrádce, to je jasné. Ovšem generál Arjen se dostal do hledáčku církve a ta z něj v průběhu následujících let taktéž učinila svatého. A zatímco první dva, Sejanus a Crassus, si toto relativně zasloužili, ohledně Arjena už bych si tak moc jistý nebyl. No a nakonec je tu ten nejhorší z šestice, generál Cyrus z Larentín. Tento precizní vojevůdce sloužil lordu Machariovi věrně a odhodlaně, avšak po jeho smrti se situace změnila. Stejnou oddanost totiž k impériu jako takovému necítil, a tak se z něj stal obávaný vojevůdce, proslulý svou efektivitou. Podle všeho trvalo prý několik dekád, než se jej podařilo zlikvidovat, což se, opět prý, stalo v průběhu obrovské vesmírné bitvy proti flotilám Adeptus Astartes. Kolují však i zvěsti o tom, že se mu ve skutečnosti podařilo tuto akci přežít a uniknout neznámo kam. Inkvizice tyto zkazky prošetřila a na nic nepřišla. I když tedy to je přesně to, co by nám inkvizice řekla, kdyby na něco přišla. No, můžeme snad jen doufat, že Cyrus z Larentín opravdu padl a nevrátí se v dnešní době jako nějaké zvrácené, chaosem posílené monstrum. O bitvách tohoto konfliktu také není známo mnoho, ale pár jakýchsi útržků se přeci jen nalézt podařilo. Což je poměrně zvláštní. Válka trvala několik dekád a skoro nic o ní nevíme. Ale tedy zpět k věci. Jednou ze zajímavějších akcí se stal takzvaný Incident Euxine. Dvě kapituly Astartes, Doom Eagles a Inceptors, se v jednom bodě nepohodly a pravděpodobně padla nějaká ostrá slova, která vedla k sérii velmi nepříjemných potyček. Je sice možné, že by se jim tento konflikt podařilo časem urovnat i bez zásahu zvenčí, ale nejvyšší páni Terry nehodlali čekat. Na scéně se tak objevila obávaná kapitula Minotaurů a tyto dvě válčící kapituly přepadla. Rozhodli se Doom Eagles a Inceptors důkladně vysvětlit, proč není vhodné, aby se mariňáci zabíjeli mezi sebou. A tak jich většinu pozabíjeli. Zcela zdevastovali obě kapituly a obrali je o nesmírně cenné relikvie z věků dávno minulých. Konflikt mezi Astartes tak sice skončil, avšak za cenu obrovských ztrát. Když se o tom dozvěděli Ultramarines, dali patřičně najevo své znechucení a zakázali Minotaurům vstup do Ultramaru. Následovalo ještě mnoho dalších akcí, při nich se objevili například i Dark Angels nebo dokonce Space Wolves, ale ti operovali jen v menších uskupeních a nepříliš dlouho. Imperiálním vojskům při této občanské válce velel vojevůdce Solon, jemuž trvalo téměř 7 desetiletí, než se podařilo všechny rebely zlikvidovat. To se však nakonec povedlo a drtivá většina světů, obsazená lordem Machariem, se vrátila do Impéria. Lord velitel Solar Macharius byl geniální, odvážný a spravedlivý vůdce, který respektoval statečnost těch, kteří proti němu stáli a nikdy nemasakroval nevinné nebo ty, kdo se vzdali. Co víc, jednalo se o velmi nábožensky založeného muže, jenž uctíval císaře a zasvětil mu celou svou křížovou výpravu a nic tedy nedělal pouze kvůli vlastnímu obohacení.
Na neštěstí, když zemřel, jeho ideály se nepřenesly na ostatní velitele a přišla krutá občanská válka, která málem smazala všechny zisky Machariovy křížové výpravy. No a to je pro tento dnešní přenos vše. Uznávám, že nebylo úplně fér vás takto, mít drazí posluchači, napínat těsně před bitvou o Sanctum. Ale, no, není se čeho bát, k té se dostaneme hned v příštím přenosu. Do té doby vám přeji vše dobré a vězte, že císař ochraňuje.